Darling, I know that our love is going cold. It's just something about the snow this time of year that makes us lose our way. Just say we'll make up and hold on a little longer. Don't have you spending it alone this time of year is precious. Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude první vánoční v tomhle roce. Stejně jako každý rok stojím tady s tímhle svetrem, s touhle hrtinkou a s tady těma náušničkama a první vánoční video bude jako vždy Christmas DIYs. Je to vlastně takový vánoční vyrábění, nějaký jako nápady na to, co si vyrobit, protože já osobně mám vánoční vyrábění vážně ráda, jinak moc jako nevyrábím, není na to čas, ale vyrábění na Vánoce mi tak jako zpříjemňuje ty Vánoce a víc se na ně těším, má to tu atmosféru a tak. Takže tady máte několik tipů, většinou jsem se teda inspirovala, jeden jediný jsem vymyslela. A doufám, že se vám budou líbit a že si některý třeba i vyrobíte. Tak se mějte hezky, užívejte si vánoční období a u příštího vánočního videa. Ahoj! Jako první si vyrobíme tuhle ozdobnou sklenici. Budeme potřebovat zavařovací sklenici, fixu, štětec, kelímek s vodou, izolepu a bílou temperu. Izolepu si položíme tak, abychom na ní mohli kreslit a vytvoříme motiv vločky. Teď jdeme na tu horší část, vystřihování. To je docela obtížný, protože izolepa se lepí všude, takže si dávejte pozor, aby se neroztrhla, nebo se někam nepřilepila, jako mě. Jednodušší varianta je vystřihnutí vločky z papíru a následné přilepení obou stranou izolepou. Tu já ale neměla. Pak už jen vezmete bílou temperu, sklenici potřete necháte zaschnout, slopnete vločky a zafixujete, na co já používám sprej na vlasy. Ještě bych se vám chtěla omluvit za moje hrozný nehty, protože holky to znají, třpytky jdou fakt blbě dolů. Dovnitř si můžete dát svíčku, aby motiv lépe vyniknul. Hlavně sklenici ale potom nepřikrývejte víčkem, svíčka by zasla pro nedostatek kyslíku. Vrhneme se na ten nejnáročnější výrobek, lustr. Budeme potřebovat větvičky, tavící pistoli, kombinačky, jestli je nemáte, tak nějaký silnější nůžky. Menší nůžky ani nepotřebujete, pokud máte ty silnější. A provázek. Z větviček si ustřihneme menší kousky, ze kterých budeme skládat vločku. Jo, zase vločka. To víte, v zimě jsou vločky všude. Teda měly by být. Větší části přilepím přes sebe tak, aby vznikla vločka. A z užších větviček si udělám kousky o velikosti asi 1 cm. Menší části nalepím na okraj pro detail. Když takhle vytvořím 3 kusy, ke každé přivážu provázek a zavěsím na spojené 2 větší a silnější klacky, které jsem dala dohromady tavící pistolí. Vázala jsem uzlem a u silnějších větví navíc ještě přilepila tavící pistolí, aby náhodou nespadla. Lepte to tak, aby lepidlo nebylo na pohled vidět. Vločky zapletené do sebe rozmotejte. No a posledním krokem bude poutko, které vzniklo obtočením provázku a následným přilepením. Teď už ho můžete zavěsit. Na santu budeme potřebovat
malou plastovou lahev, tempery, štětce, kelímek s vodou a červené třpytky. Začnu očima, nosem a pusou, které namaluju černou temperou. Vousy z vlasy udělám bílou, jaké překvapení. A zbytek vybarvím červenou, na kterou posypu třpytky. Dokončím páskem uprostřed těla, tady je důležité, aby byly třpytky zaschlé, jinak je tímto odstraníte. Nezapomeňte zafixovat, aby třpytky neopadávaly. Na tučňáčka bude potřeba 2 flašky, nůž a tavící pistole, tempery a štětec. Prvním krokem bude rozřezání dolní části flašky, přičemž vám doporučuji vzít nějakou z měkčího plastu, protože například flaška od Coca-Coly je z tvrdého plastu, takže se hůř rozřezává a než jsem ji rozřízla, tak to nějakou dobu trvalo. Jednu větší a jednu menší spodní část spojte k sobě. Já si pomohla pistolí, abych měla jistotu, že budou držet pospolu. Celé to potřete bílou barvou. Po zaschnutí vybarvěte tělo, kromě bříška a čepice černou. Barva čepice je na vás. Já zvolila červenou se žlutými puntíky. Pardon za tu moji hlavu, ale to víte, 3 dioptrie. Na obličej dokreslím zobáček a oči. Zakončím ovázáním šály z jakékoliv látky. Já třeba rozstřihla pytlíček na 2 pruhy a ty spojila, aby se šála dala ovázat. Na svítící sklenici budeme potřebovat zavařovací sklenici, svítící náramky a nůžky. Vyberte si barvy, které se vám líbí. Ty ohýbejte, dokud nezačnou svítit a v půlce je rozstřihněte. Najděte si svůj způsob, kterým se vám to bude dělat nejlépe. Mně vyhovovalo přehnutí v půl a pak přestřihnutí. Barvu nakapejte dovnitř a zasněte. Je to to nejjednodušší z celého videa, ale je to boží, co myslíte. No a to je všechno. Já doufám, že se vám video líbilo a ještě jednou užijte si vánoční období. Mějte se hezky a ahoj!